Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát tu jsme u hry Diablo 3, nebo ve hře Diablo 3. Mám tu takovou postavu, jenom takovouhle postavičku. A teď vlastně to není žádný gameplay, není to takový prostě, jak je to slovo, takový ukázání hry, jako ukázka hry, ale prostě budeme hrát a něco jenom budu povídat, jako proč teď třeba nebyly videa takhle. Pokud mě omluvíte, tak já jsem si zase nezapl stopky, takže si zapnu stopky. Bude to tak 10-15 minut. Mám tu založenou novou postavu, je to teda Start... Někdy by to tu mělo být napřený. Kdy? Nevím kde. Někde, že je to Started Edition, že to není koupená. Já vím. Já jsem si to nikdy nechtěl kupovat, protože mi to vždycky přišlo úplná blbost. A pak jsem si stáhnul ten Battle.net, jak je to něco zase jako Steam. Zase nějaký blbosti. A chtěl jsem si totiž vyzkoušet Hearthstone a tak jsem si tohle stáhl. Aha. Jsem rebel. Protože jsem si to stáhnul. Tak doufám, že slyšíte dobře mě i hru. Nebude to žádný let's play, jenom vlastně budeme v tomhle začátku, no. Tady v tom začátku budeme. A nebudu tu nic povídat o té hře, jako co to je za hru a takhle, jinak většina lidí to zná. Aha, welcome to New Tristram. To je dobrý, že tady vidíme na tom městě. Je to teda, jenom řeknu to, že je to hra docela i, že je to hra s pěknou grafikou a ty díly vychází po strašně dlouhé době, většinou je to jeden díl a dělají do toho, ty vole! Já se omlám, že se budu dívat, ale já za ní ještě nikdy nehrál. Já za tady tu variorku ještě nikdy nehrál, taky se jmenuje Kudinka. O, pěkný. Tak. Ty vole, vidíte tu drsňačku? To je tělíčko, ty vole. Jaký korbič. Jaká korbička. Čeká, co tady? Nic. Tak. Tady vlastně jenom pomůžeme tady ze začátku tímhle s tím. Takže nebudu nic říkat o té hře, jak se. Tak. Není to let's play, není to nic. Na tuto hru budu ještě dělat jedno video, nebo možná víc videí, bude to ukázka toho, co to je za hru, jakýho jakoby typu. Teda, já jsem si o tom ještě nic nenašel, ale o to mé smysly mi říkají, že to RPG, RPGčko. Já hlavně se moc nevyznám v tom poznání RPGčka od... No, to je jedno. Tak potom vám to vysvětlím. Vypálí mrtvoly, pěkný. Takže, proč teď nebyly videa? To je těžké vysvětlení. Tak, jinak ještě, já to vysvětlím za chvíli. Ještě děkuju. Já, do prdě, já jsem jim tam měl pomoct, to je v pohodě, holka. Easy, level 2, dobrý. Nebyly videa, protože jsem prostě neměl čas. A když jsem neměl čas, tak jsem neměl chuť. Čas, když si budete říkat, čas neměl si, jo, hajzle, ale měl si spousty času. Furt jsem ležel doma, byl na tabletu, nebo na kompu a hrál lolko, nebo jiné hry. Ano, to se dělo nějakou chvíli. Tak, ale abych to vysvětlil celý. Vlastně nemohl jsem, nejdřív ze začátku jsem vůbec nemohl, protože jsem byl na moravském Craftconu znovu. Měl jsem VIP lístek. VIP! Chápete to? VIP! Ne, nebudu se tím tady vychlubat. My jsme tam s Bambusem. www.youtube.com/bambusgaming.cz. Nezapomeňte se podívat. Má odběrů víc než dost, takže žádný odběry mu nedávejte. To je zbytečný. Jako jo, no, tak jsme tam byli s ním a byla tam prdel, velká prdel, jako pobavili jsme se, no, pobavili, fakt jako, jo, jako, nevím, minulý rok mi to přišlo takový,
organizace trošku týká, ne nic, ale jako dnes tady ten rok to bylo taky v pohodě. Byl tam Mad Bros, tam byli, pak tam byli ty vole, no, Fimlar, kdo ještě, vlastně spousty hlavní herdin, bože, hrdá, ty vole. Tak jsem se s ním setkal naživo jednou tady, že bydlím v jižních Čechách, takže bylo vlastně LP turné tady v Tesku, sakra. No jo, bydlím u Budějc, dobře no, v Tesku a jako bylo to tam fakt super taky, ale bylo to, jasně, je to malý, takže chápete no. Počkat. Teď nevím, co se... Nine. Tady. Já se v tom ještě moc nevyznám. Tak... Jo, vlastně to. Aha, jistě. No dobrý, no, takže prostě máme asi tohle z toho. Počkat, co jsme to z I? Yes, už nemusíme nosit kalhotky, máme kalhoty. Takže, klikám být a Mad Bros, teda Mad Bros, no, jenom premy. Pak Hrdin, Vedry a... Podívejte se na jejich stránky, byly jich tam fakt... Já yeah, jako fakt hodně jich tam bylo. Opravdu, opravdu hodně. Docela se jako už divím, že na ten CraftCon já takhle beru už fakt skoro každýho youtubera. Vím, že jsem se koukal do toho plánu, tam byl youtuber, který má nějakých 500 nebo 1000 odběrů, takže jako to už docela takhle s tímhle s tím klesli, ale OK. LOL. Co tady blíješ, svině. Tak. Další věc, opasek, ať nám nespadnou gatě. Tak. No a tam jsem teda byl taky a to bylo dobrý, to bylo super. A mě to fakt, jako bavilo mě to tam, no. Fám, že jste tam byli taky, užili jste si to, jako já. Bylo to super. Tak. A teď ještě proč jsem díl nebyl zase, takže já byl vlastně, jak víte, že byly prázdniny, nebo prostě, no prázdniny, něco takového, já měl čtvrtek, pátek, sobota, neděle, vlastně 4 dny jsem to také měl a já ve středu došel do školy, no samozřejmě jako, protože jsem nemohl, byl jsem samozřejmě určitě nemocnej, no tak ne, no, ale... Tak se nešel a byl jsem středa, čtvrtek, pátek doma a myslím v pátek jsem tam jel. Teď nevím, jestli ve čtvrtek nebo v pátek. Já už zapomínám, vidíte to. A takže to bylo dobrý, no a takže jsem byl ve Znojmě. Ty vole, snad. Jo, dobrý, já jsem jenom teď přemýšlel, jestli můžu říct, že kde jsem byl u Bambuse. On to vlastně má napsaný pod tím kanálem, dobrý. Já už jsem se lekl prostě, že jsem prozradil, kde bydlí a... No. Nebudu to říkat. Tak. A jo, tak tam jsem byl docela dlouho, do tý... Ne, tam nejdu ještě. Do tý neděle, pak jsem jel domů a doma jsem se hned připravoval do školy, takže se připravování do školy a po připravování jsem šel do školy, no. A ve škole jsme měli spousty učení, až moc. A proto jsem to nemohl, no. Nebyl čas na to, protože fakt to učení bylo hodně v té škole, no. Samozřejmě doma jsem se vůbec neučil, to je zbytečný, ale když člověk přijde ze školy domů,
po takovým učení, tak už ho to fakt nebaví. Ještě něco tady mele. Takže jako to snad znáte, že když přijdete prostě domů ze školy, když se třeba učíte fakt strašně moc, furt dokola, sami píčoviny, tak víte, že se vám taky nechce skoro nic dělat, se mi nechtěl skoro ani na kompa. Ale překonal jsem se až asi na louko. A ještě proč teď vlastně lolko taky nebylo? No nebylo, no. To bylo předtím týdnem, takže vlastně teď byl týden bez videí a předtím bylo lolko. Lolko to teď nějakou chvilku nebude, protože, nebo nevím, nevím. Nemůžu to říct takhle, ale asi nebude, protože vlastně já mám to ani tak moc s kým točit, jako. Samotnýho, jako, neříkám, že mě to nebaví to lolko hrát samotnýho, ale přece jenom točit to lolko ve dvou je větší prdel, než to točit jenom jeden. To jsem většinou takovej, zamelu nějaký sračky a takovýhle. No, takže proto, jestli by jsem asi počkal, až Kašper bude z toho jeho v uvozovkách učení, už konečně skončí a půjde si se mnou zahrát. Mě takhle podvádí, více. Mě vždycky podvádí úplně a vysaral se na mě. Tak. Ty vole, vidíte, jaký dávám dělíčka, to jsem. Tak, ale... Ty vole. Co mluvám, že takhle jako teď jsem se... Ty vole. Taká kudlička. No, OK. Takže proto jako teď nebude ani to lolko. Takže Kašpy se musí fakt v úvozovkách učit. Tak. Proč jsem teď v Diablu? Proč nejsem třeba v tom Clansovi, v tom Ghost Recon nebo v nějaký jiný hře, tak to nevím, protože Diablo mi přišlo teď takový jako uklidnící, jenom taková prostě kas. Uchození, no jenom takhle. Tady neděláme nic akčního, takže... Nebo jako nic moc akčního, no. Takže jako v pohodě. Teď nevím, jak by měli vycházet. Tam nemůžu jít, nebo co? Ne. Teď ne, jsem chtěl říct, že teď nevím, jak budou vycházet videa, protože prostě na to nemám tolik času. Takže nevím, jak budou vycházet ty videa a... Tady padají baráky. Neříkám, že se mi do toho točení nechce, mě točit videa baví, protože je to takový, prostě když nikdo není třeba na TeamSpeaku, tak nebo na Faceu, no tak prostě se mi chce jít točit. A ne, tak prostě, že už to beru. Já to spíš beru jako taký povolání, že prostě, nebo jako dá se tím jakoby připravovat do práce, že prostě to musíte dělat, nebo té školy, tak musím tam chodit. Sere. A tak. To je asi, já nevím, jestli jsem chtěl ještě něco víc říct, ale prostě nebyly videa, protože by vlastně celý týden nebyly videa. Thank you for your help. Lol. Could you talk some sense into Leah? Nor should I grow stronger. Když si to vezmete, tak celý týden bez videí. Takže jako, a mám 39 odběrů. Já. Yeah. Ale fakt jako, prostě, týden bez videí je fakt hodně, já jsem si... Podívejte, jaká jsem já ženská. A ona taková malá holčička. Teď fakt jako... Tadle no, týden bez videí je docela sakra dost. Takže jako to je... A jak jsem říkal před chvilkou, tak já to beru něco jako, já nevím, jestli by se to... Takovej koníček, no. Jak hrajete třeba fotbal nebo takhle, tak já mám koníček prostě točit videa.
To je přesně ončo, to, co mě baví. Tak. A já už nevím, co víc tak říkat, protože jako... teď jsem se jenom docela je omluvil za to, že nebyly ty videa. Jinak, jako, chtěl bych sem začít točit aspoň tak jedno video za dva dny, aby jsem trošku zase začal, ale nevím, jestli to dodržím, no. To fakt jako nevím. Takže doufám, že tohle video bude normální, že jste mě slyšeli a takovýhle věci. Byl jsem zase po týdnu bez točení, takže do toho nejsem zapovídaný a takovýhle věci, ale snažil jsem se, snad jste to dokoukali dokonce a fakt omlouvám se za to, že nebyly videa a ještě teď jenom, že lolko, jenom lolko, nic víc se mi nechce točit jako s tím, s webkou, že vlastně teď jsem si koupil webku, webkameru, omg. Má pěkný obraz se mi zdá, takže jako doufám, že to bude v podě a že vám to nebude vadit, že asi lolko budu točit s webkamerou a budu do toho čumět jako debil. Protože vypadám jak debil. To musíte tak brát, že Cody vypadá debil. Tak. No. To je asi všechno, co jsem tak chtěl říct. Nic víc říct nechci, takže... v pohodě. Takže doufám, že se mi to líbilo. Pokud se mi to líbilo, nezapomeňte to olajkovat, dát odběr a... pokud chcete, aby jsem něco zlepšil nebo nějaký takovýhle věci, tak se nebojte napsat do toho, do komentářů. Protože já se rád koukám na to, co tam píšete, takový malý uchylaček. Ne, rád jako potěší mě to, když mi někdo napíše komentář a ty máte jenom minutu a půl mailu o tom, jak by mě to se líbilo. No, takže já doufám, že se vám teda video líbilo a... video by mělo být asi hned zítra. Dneska tohle vyjde. Dneska co je? Co je dneska? Omg. Dneska je 15.5. Jo, tak to vyjde video. Ne, jo, to vyjde tohle z toho video, který dneska točím, tak to ještě vyjde. Já jsem tak chytrý. Wow. A zítra vyjde další video. To ještě nevím. Takže já se s vámi loučím a kurva už to konečně řeknu a mějte se, podívejte se na další video. A zatím. Čus.